Všichni teď máme před sebou volbu. Ale nevolíme jen konkrétního člověka, volíme naši budoucnost. Od té doby, co se ucházím o úřad prezidenta, mluvím s mnoha lidmi. Navštívil jsem mnoho míst naší země a 2 roky jsem potkával jen konkrétní osudy a skvělé lidi. To, co nás spojovalo, byla vřelost a naděje. Naše srdce. Budoucnost je jen na nás. Všichni přece můžeme měnit věci k lepšímu. Vše začíná u našich blízkých. Doma. V rodině. V našich srdcích. Když si věříme, mohou se o nás opřít ostatní, naši nejbližší, a pak nám mohou důvěřovat. Chci mezi nás vrátit důvěru. Donést na hrad naše srdce. A chci být prezidentem vašich srdcí. Jsem Marek Hilšer a jsem jedním z vás.